Dámy a pánové, naším dalším hostem je Blanka Matragi. Dobrý večer. Dobrý večer. Blanka Matragi, módní návrhářka. Mohla bych vás požádat o něco? Počkejte, je to dostačující, řeknu módní návrhářka? No možná ne, já ne. Navrhuji i jiné věci. Průmyslový design, porcelán, lustry, šperky. Šperky. Kdo mě vyzve, tak do toho skočím a navrhnu. Poslouchám, on si tam všechno dělá sám, čili ten vás vůbec nepotřebuje. No, ale a vy teďko budete mít tady nějaký módní přehlídku, že jo? Budu mít k 35. výročí mé tvorby. Já jsem vám přinesla, jste první, kdo ho dostane do ruky, vlastně takový book katalog k těm... Book, my tady říkáme knížka zatím. Elementu, ale to je takový jako katalog, ale je takový trošku ozvláštěný, jestli byste se stal jeho kmotrem, protože... Toho booku? Ano. A tady ještě jedno... Seš book! Děkuji, hezký. A Bůh knihu ještě taky dostanete pokračování té první. Jak jsem přijela dělat biznis do Potěmkinovy vesnice v této knize. Prosím vás, to je krásný, no. Teda myslím ty holky, ale i ty modely teda samozřejmě. A vy si zakládáte na takový moderně, že jo? Že jako používáte moderní materiály, že jo? Teď jo. Roberte. Snažím se inovovat. Co jsou teď jako poslední? Co teď letí? Máte na sobě taky nějaké moderní, že jo? Takový svetry třeba, který ozvláštní tričko. Ne, ale tohle, co máte. No, to je nějaká moderna, že jo? Co je to? No, to je takový můj nový materiál 3D Till. Pardon? Je takový ve 3D. Ale jak, jo, 3D. On je takový... Vy jste říkala 3D. A pardon. 3D efektu, když na něj natisknu tady, jak se díváte, moji grafiku, tak to působí plasticky hodně. A z čeho to je? To je můj materiál. Je to jako váš vlastní materiál? Ano, já jsem ho dělala inovačně. Spolupracuji s firmami, baví mě to, protože za mnou přijdou, abych je nakopla do něčeho, co ještě nebylo. A o tom to je. No. To bych uměl, ale nevím, jestli do něčeho. Ale měli bychom říct, že důležitá věc je, že vy vlastně především žijete v Libanonu, že jo? Jasně, už 36 let. 36 let. Většinu roku. Furt. Prosím vás, jak to tam vydržíte? Tam se žije úžasně. Jo. U moře, úžasná strava, fantastičtí lidé, úžasně pro vás pracují, úžasně vás podporují, neokrádají vás, nelžou, jsou věřící, je to bezvadný. No, mluvíte o Libanonu nebo o ráji? Skoro. Jo. No. No ale tak možná to je takový vaše osobní štěstí tam, ne? Tam občas je poměrně nebezpečno, nebo bylo, takový napětí. Byly krutý doby, ale teď jsme měli volby a předtím nebyl zvolen nový prezident. Ano, no. Který hodně rozbil v tom Libanonu a zajímavě, že ho zvolili. No. No. No a nemáte tam obavy, nebo ne, to... je to taková část, kde jaksi může... Nemám. Ne. Když tam vydržíte 35 let, tak... To už je vlastně úspěch. A skoro zvyk. A váš pan manžel pochází z Libanonu? Ano, a je tady. Nebyla to komplikace třeba, když jste se poznali, ta rozdílnost zvyků? Ne, vůbec, ne. Vůbec. On je z rodiny, jeho brat, ředitel gymnázií a velmi mě podporovali a vůbec je muslim a může mít dokonce 4 ženy. Což mu furt říkám, ať si jdeme jinou. To je snad jediná výhoda toho náboženství. Jo, víte co, protože já jsem tak, se mnou není lehký žít, já jsem strašně neprázněná. To se mně líbí, že jste taková sebekritická. Já jsem, fakt. No, ale váš pan manžel má zatím jenom vás, ne? No, nechce jinou. No, skromnej, no. Velmi, já si myslím, že... Tak ale oni, ty 4 ženy, to jsou taky výdaje, že jo? A já bych je uživila. Vy? No jasně. Čili vy byste vlastně trošku chtěla, aby ještě někdo přibyl do baráku? Já bych chtěla, aby můj muž byl víc zaneprázdněn někým jiným. Jo.
A to vy nemůžete doručit manželovi ženu jako dárek třeba? No, tak teď jsme včera vybírali mezi 100 modelkama, měl možnost si vybrat. Já jsem je tam trénovala na tu show a tam jich bylo 100 a mladých. No nevím, utek, protože už se taky přestalo bavit. Jo, ono to, když ho nutíte, tak to člověk se zašprajcuje. On si možná chce vybrat sám. A řekněte mi, vy třeba taky děláte v oblečení pro ty bohatý ženy, těch princů třeba, že jo? Šejchů, no. Šejchů. Je tam něco speciální, co je potřeba pro ně? Ne. Myslím si, že ne. Že oni chtějí právě ozvláštnění mojí takovou tou bezprostředností, kdy já jim na místě nakreslím něco, co by nikdo předtím neviděl. Oni chtějí unikum. Unikum. Za to jsou ochotní zaplatit. No ale počkejte, já vám řeknu, co mě zajímá. Princ, on má ženu, ona je zahalená celou dobu, že jo? Vůbec, co jsem v životě nepotkala zahalenou princeznu. Já teda jedu k ním do palácu a tam se nezahalují, že jo? Jo, v paláci vevně jsou nezahalení? Ne. A jsou pěkný? Krásný. Opravdu? Kultivovaný, to je hrozný, že jsou zahalený, teda. No, oni jsou opravdu o sobě pečují, jsou vzdělaný, tak jednak na to mají, aby se nechali opečovávat a prostě, aby vypadali velmi dobře. No, opečovávat, no tak jak jako? No, tak jako, jednak mají cvičitelky. Já jsem poprvé při 20 lety přišla do paláce a moje šejcha mladá před svatbou tam stepovala na step, tom, jak se mu říká, step, no, ten schůdek a měla svoji cvičitelku, trenérku, já jsem na to koukala. Jakože si tancovala? Ne, to je náročné na cvičení, to skáčete na ten, neznáte step, na, step body step, body... No to vím, to jsem dělal. Posilování, no. Posiluje, jako stará se o sebe, vypadala dobře, vypadala no dobře, atraktivní. Tak kolik jí bylo? No před svatbou bylo 12, ale oni skáčeli ty 40. Bylo jí 12? Ne, pardon, jsem se přeřekla, bylo jí 18 před svatbou, promiňte, to by teda bylo. No v 18 jsme dělali body step všichni, jako. Body step, ale opravdu jsem byla... A mluví on do toho teda ten princ případně, co by chtěl? Ne, ona ho před svatbou nezná, ona ho nepotká. Jo, ona ho nepotká, domluvený. Oni mají nervák až potom, jako. A teďko... No. On přijde? Ne, on nepřijde, počkejte, to jste přeskočil. Aha. Já jim dělám i troje svadební šaty, třeba no. Troje. Ona ho teda zná, protože většinou ty emíři mají ministerský posty, nebo jsou... Jo, že prostě, ho zná z novin. Jako. Ano, přesně, jo. Zná ho z médií. A, ale SMS-kuji si, jsem se všimla teď, jako když tam přijdu objednávače, ty si jako... Si SMS-kuju. No, anebo... Jo, to je nádherný. Tak, ahoj, no, ahoj. No, teda ahoj, princi. Ale prostě setkají se potom, až když je vlastně ten svatební obřad. A... No a vy třeba šijete ten, na ten obřad šaty svatební? No tak samozřejmě, jo. Já mám třeba troje. Oni první mají, když ona potká se s jeho rodinou a je mu uvedena, takový to panenský roucho jim dělá krásný. Takový to, aby fakt vypadala nádherně. Tomu se říká panenské roucho? No já jsem to teď tak nazvala, počeštila. Jo, jo. Oni tomu tak neříkají. Ale no. Ona opravdu se vdává jako pana a pak jim dělám druhý... No, pardon, to má nějak potvrzený nebo... No tak... Nebo se jako vychází z toho, nemám, že nikdo nic neví? Ona nemá možnost se o to panenství nějak přijít, protože to je taková skleníková panenka. No, no a tak zahradník. A... Jo, vidíte? A že tam mají někdy pěkný. No. A i ty řidiče, co mě vozejí k ním do těch paláců, taky, jsou někdy úžasní. No. No to mě nenapadlo, že... Jo, no dobrý, necháme to být. Jasně. On si myslí, že je pana, takže... On je spokojený, ona dostane to roucho, tím se to ještě umocní. A pak je svatba pro veřejnost a to je takový jako opravdu třeba 2 až 3 až 5 tisíc lidí, jsou obrovitánský. No, tak oni to mají povinný některý, ne? V některých těch zemích. Jak povinný? No, že mají povinně účast na té svatbě, když se panovník žení. Jo, to jo, ale oni tam všichni chtějí přijít rádi, protože to jsou... unikátní show, oni si zezvou z celého světa zpěváky, já tam poznám, jenom když se staví na to prostě to prostředí, to je třeba ve výstavních vlastně jakoby kongresových nebo ve výstavnických sálech, protože 1000 lidí jen tak někam nesezvete. No ne, to si teď užijte, ta nafta jde dolů, dlouho to nebude třeba, že?
No a prosím vás, ještě by mě zajímalo, taková návrhářka dělá takovéhle věci. A ve vašem soukromí věnujete se nějakým takovým činnostem, jako je vaření třeba? Ne, vůbec. Hele, já mám tak úžasnou kuchyň od Pininfarina, který navrhuje Ferrari auta. Ten mi nám v Libanonu navrhnul kuchyň, teda úplně unikátní. A ta vaří sama. Ale já jsem tam v životě nestoupila. Oni nám ještě ta firma, která ji dělala, gratis udělala kuchyň pro moji kuchařku. Mám zase šel úžasnou kuchařku. A prostě já jsem přísal, že by mi nikdo nevěřil, že za těch 15 jsem tam nepustila sporák. A nevím, jak se ani pouští. To já si umím výborně představit. Fakt jo. I když Pininfarina pro mě nic nedělala zatím, ale... ne, ale myslel jsem třeba, když jste tady potom, no, tak... Já si vozím celý život, už mám 18 let, asi všichni vědí tu moji vlastně jakoby asistentku a ta tady už se, vaří, a ta je z Filipín a ta umí udělat už i bramboráky, bábovku českou a všecko. Ona z Filipín umí bábovku? No ona jde k nám na Vysočinu, třeba k našim a jdeme sbírat houby, už je umí na všechny způsoby. Jo. To se naučej, ty děvčata, oni to milujou. Ne to, že se to naučí, a neskusila ona udělat bábovku na Filipínách? By mohla být bomba. Byla tam minulý rok a víte, že jsem se jí neptala, ne, jestli jí tam upekla. Ale pekla pro ně ty bramboráky česky a strašně jim chutnaly. Jo. Možná a ona tady chodí na houby, ta filipínská hospodyně? No, když v létě jdeme na Vysočinu na jeden den v neděli, když tam jdem, tak jdem na houby. Hele, ale ona nazbírá nejvíc. Ona no to jsem vám chtěl říct. Ona všude vleze. Ona možná se sbírá úplně všechno, ne? Nejdřív zbírala všechno a pak jsme jí to naučili. Se to musíte přebrat od větviček a nechat se... Ne, to si teď perfektně naučila úplně senzačně. Úplně právě už i takový, jako když vypadá, že jsou trošku červivý, to už jde stranou a úplně... Ona nás všechny předběhne a nás zbírá nejvíc. No a teďko po výstavě, co budete dělat? Máte nějaký plán zase modelů pro nějaký konkrétní osobnosti? Jednak teda jsem hrdá na to, že už teda tady ta kolekce, pár modelů jsem ukazovala u spoustu mých klientů a už 4 modely jsou objednané, neměla jsem čas je zrealizovat. Takhle, promiňte, paní Blanko, a kdybych chtěl něco objednat Ivance třeba k Vánocům? Mám hodně ready teď, velkou kolekci přes 100 modelů. No, oni by stačili jedny. Jako. No. Já bych zase to tak, no, taky nevím, jestli bych se jí trefil do toho vkusu. Ale ona by přišla, vybrali bychom. Aby... Ne, to já nepochybuju, určitě. Jako, že byste nevybrali, to bych se bál nejmíň. A jenom taková pitomost, jsou to Vánoce, že jo, samozřejmě. Ale trošku ta cena by mě zajímala, jako co bych tak ale já bych se vás zeptala, kolik chcete do toho vrazit, jako budget. Vrazit, kolik no, jako chci. Budget váš. Budget, jo, já ano. Nedělal ještě takhle tak budget na šaty. Tak můžete mít třeba takový jakoby svetří, kterým ozvláštníte tričko, jako mám já, můžete v tom mít dokonce do divadla, nebo můžete mít celý vyšívaný šaty, nebo můžete no, mít tomu, koktejlky černé, pracovní, na koktejlky máme, ale takový ty vyšivky, no mně se líbí tyhle ty takový exotický, to tady není vůbec. No, ty jsou jo. Takový i sexy hodně, jakože, jak jsou na půl. No to uvidíme podle ceny, jak je to sexy, ale... tak řádově, co by stála tohle takový... Takový tohleto třepení tady. Třepení teda. No, takové náročné, tak plus, minus, jako ona... nebudeme puntičkáři. Tyhle... Nejde o 100 korunu, že jo? Kolik si myslíte, že by měli ne, se? Ne, ale jsou růčo vyšívaný celý růčo moje... je to, jo. No tak... Nemám mašiny. To jak řekne někdo růčo, tak to vždycky znamená víc, jako. Ne. Je handmade tom, nebo růčo, vždycky ano, je to ruční handmade, práce, ano, tenhle ručník je ruční práce. To je hodně taková švýcarská záležitost. No, proto se mi to líbí, no. Tak to jsem strašná, že se vám líbí, no. Abych vám je věnovala. Že to jste jako zadarmo? No, přijďte. No tak dobře, ty beru. A teďko ještě... Pani Blanko, i kdyby Ivance nebyly, já to někde udám. Blanka Matragik!